včera jsem si k narozeninám nadělila dokumentární film Nebe a hodinu 11 minut jsem byla v pekle. Podotýkám velmi skvělého dokumentu, ale v pekle. I když nebe vidět nebylo, dávalo naději, že všude existují lidská srdce, kde to nebe je. A především být musí, jinak člověk přestává být člověkem. Proti mně sedí člověk, z jehož, nemůžu říct úplně pera, mysli a srdce tento dokument zešel. Novinář Tomáš Etzler a nejenom o tom si budeme povídat u nás na dvojce. Od učení tělocviku, psaní hudebních článků, přes čištění skel na mrakodrapech v Americe, Atlantu, Afghánistán, až do Číny a zpět k dokumentu Nebe. Tak to je cesta, kterou by novináři Tomáši Etzlerovi mohl závidět třeba i Marco Polo, si myslím. Já vám přeju hezké dopoledne. Děkuji vám pěkně, vám taky hezké dopoledne a vše nejlepší narozeniny. Já vám děkuju. Já jsem to tak spojila, protože k narozeninám by si člověk asi úplně nedával věc, která je tak zasahující, ale já jsem opravdu šťastná, že jsem jí viděla, byly to pro mě hrozně hezký narozeniny, přestože by to člověk asi primárně si nevybral a dobře jsem udělala. Já jsem přemýšlela o první otázce, ta je pro mě vždycky hrozně důležitá, Tomáši. A protože já jsem váš divák, já sedím proti vám akademicky, nechci mluvit já, ale vy, ale jaká by byla nebo je vaše otázka na vašeho diváka, na co byste se ho zeptal, kdybyste mohl a teď můžete. Před filmem nebo po filmem? Po filmu. Po filmu. Na vašeho diváka po filmu. Mě by zajímalo, co se na tom filmu, čím je ten film zaujal, co se na tom filmu těm divákům líbilo. Mě strašně těší odezvy, které slyším, které já jsem se na to lidi neptal. Mi se stalo třeba, když jsme měli předpremiéru loni v září v Olomouci, tak jsem druhý den úplně namátkou si vybral jednu italskou restauraci, kam jsem šel v Olomouci na oběd a přišli ke mně dvě paní a říkali, že včera večer byli na filmu a si k ním přisednu, byli tam s celou, jako s nějakou, měli tam oběd se společností a oni říkali, že prakticky téměř nemohli spát celou noc, že přehodnocovali svůj život, že prostě přehodnocovali prostě, že věci, které my bereme za samozřejmé, které prostě, na které si kolikrát stěžujeme, že jsou naprosto jako, že samozřejmě nejsou všude na světě a že řada věcí, na které my si stěžujeme, nebo které se nám nelíbí, jsou naprostými malichernostmi. A mě dělá obrovskou radost, že to lidi nutká takto nebo provokuje takto přemýšlet a hodnotit. Já vám potom na vaši otázku odpovím, ale až po vysílání, protože to je váš pořad o vás. Navíc možná zazní některé odpovědi vlastně v tom povídání. My bychom měli asi upřesnit, když já včera v podstatě viděla jako premiérová vysílání, kdy to naše kina teď spustila, jak to, že už to mohl někdo vidět. A já dokonce vím, že kolem tisícovky lidí. To souvisí s hitovým projektem, veďte, že už to někdo viděl. No to souvisí s tím, že nám došly peníze v postprodukci a potřebovali jsme ještě získat nějaké finance. A, takže jsme uspořádali hit a ty předpremiéry byly v září loňského roku a ty byly v rámci odměn toho hit-hitu. Vidělo to ano přes 1000 lidí v 7 městech a mělo to jít do kin už loni v říjnu, 30. října, ale díky tomu covidu a tak jako řešil, díky tomu hlavně, jakým způsobem řešila vláda, se bohužel zavřela kina a ten film je 7 měsíců zpoždění. Tomáš, ještě mě vůbec usaďte časově, protože já jsem zjistila, že ten film byl už hotový v roce 2014, to je poměrně tady letitý výsledek, tak jak to, že to tak dlouho trvalo do těch předpremiér a premiér, je ta časovost prostě, kdy to tady vlastně vznikalo? Takhle, ten nápad se zrodil v říjnu, to vím přesně, v říjnu 2012, pak nám trvalo téměř rok se do sirotčince, který by nám dovolil natáčet, dostat. A pak nám trvalo nějaký 3/4 roku to dát dohromady. Mělo to, ale ten původní film vypadal úplně jinak. Zaprvé měl pouhou půl hodinu, protože my jsme ho dělali vyloženě jako na míru pro CNN a ti nevysílají další dokumenty než půlhodinový. A ta premiéra měla být toho filmu v roce 2015. Ale z nějakých důvodů prostě, které mi nejsou známy, CNN, už jsme měli i vysílací datum, kdy to mělo jít jako na premiéru, měli jsme to hodně dopředu, protože CNN mi tenkrát slíbilo, že to budou hodně tlačit, že to je jako skvělý příběh. No a potom prostě z ničeho nic řekli, že to nebudou vysílat. Já jsem se zeptal, jestli teda můžeme udělat aspoň nějaký velký jako článek třeba na webovkách. A ani do toho nešli. Já jsem volal přímo prezidentovi Tony Maddoxovi,
jako prezidentovi CNN International, který je jako celkem, jako řekl bych, kamarád. A on to je takový rázný Brit a on by řekl, Tomáši, někdy ty věci prostě nevídou tak, abychom si přáli. A nikdo mi víc nevysvětlil. Jestli v tom hrála nějakou roli sebecenzura, netuším. Nebo jaký byl důvod, nevím. Oni takhle, já jsem potom natlačil i na to oddělení, které vysílá ty dokumenty, a oni říkali, že ten materiál je příliš starý, protože by se natáčel v roce 2013, což já prostě neberu jako normální věc, protože ten materiál je nosný i dneska prostě 8 let potom, co jsme ty původní materiály natočili, ten příběh je nadčasový, nesmírně nadčasový. Já jsem potom jsem prostě jako nad tím trošku zlomil hůl. Jsem si říkal, tak se tohle se nepovedlo, ale pak jsem to ukázal jinde tady kamarádce ostravské jako velice dobré producence a velice úspěšné české producence Kateřině Ondřejkové. A ta říkala, Tomáši, to se musí dodělat. To je prostě úžasný příběh. Ale nebyly peníze, tak jsme začali různě jako zhánět prachy. V roce 2016 jsme ty peníze měli, protože ten materiál, co já jsem natočil v roce 2013, nebylo dostatek materiálu na celovečerní film. Tak jsme se potom do toho Sirotčince v roce 2017 vrátili. Aha. A už ta situace byla daleko jako jiná v tom Sirotčinci, jako tím jako jiná. Oni se ten Sirotčinec vedou katolické řádové sestry a oni jako, já jsem tam byl obrovský posun, se čím dál vyzbáli čínské vlády. Čili natočili jsme ten zbytek v 2017 a pak jsme strávili jako se stříhačkou s Adélou Špaljovou. Jsme strávili prakticky 3 roky ve střižně a ten film opravdu vznikal ve střižně tím způsobem, že my jsme vždycky něco střihli, pak jsme zjistili, že to nefunguje, my jsme střihli. Adéla se s tím nadřela strašným způsobem a na tomu filmu dala tolik, nejenom vizuálně, ale i prostě jako pomáhala vůbec v konstrukci toho příběhu, že nakonec si vydržela naplno, naprosto zaslouženě, má i titul spolurežisérky. A potom prostě film byl hotov v loni a bylo další zpoždění kvůli toho covidu. Nebe, to je dokument Tomáše Etzlera, novináře a našeho dnešního hosta. Ono to samozřejmě velmi svádí, pokud to člověk nevidí, myslet si, že to bude nějakým způsobem o nebi, které si představujeme. A nebem to je pojmenování nalezených dětí bez jména, kterým se vlastně dá příjmení, které tady v čínštině se řekne, nebo pro nás znamená nebe. Říkám-li to dobře. To je správně. Všechny děti mají příjmení nebe v tom Sirotčinci, ale pro mě je nebem jako i samotný ten Sirotčinec. Já si myslím, že tam protože oni ty řádové sestry, které se o ty děti starají, tam naprosto vytvořili naprosto pro Čínu nespecifické, unikátní prostředí, kde ty, že lásky plné, musím naprosto zdůraznit. Lásky plné, plné empatie, plné porozumění, plné vzájemného ohledu, vzájemného respektu, to je něco, to jsou prostě, teď jsem vyjmenoval pár hodnot, které jsem v té Číně opravdu nezažil na věčném životě, ale v tom Sirotčinci jsou všechny. A pro mě to je důkazem, že jako pro mě to bylo důkazem opět, jako jaké strašné školy může napáchat toxická ideologie nějaké vlády. Ty jeptišky jsou stejná etnicita, jako je zbytek Číny, jo, ale jsou úplně jiné. A ty děti, o které se starají, jsou úplně jiné, mají úplně jiné hodnoty, než ty hodnoty komunistické strany. Pro mě to byl prostě příklad, že jaké nedozírné škody komunismu může na lidech napáchat. Já to třeba vidím i například, já jsem často cestoval na Tajvan. To je strašně příjemná země s příjemnými přátelskými lidmi. A je taky zase, je to stejná etnická skupina, je to stejné etnikum, jako jsou Číňané. Ale zase oni nebyli zdeformováni tou zrůdnou filozofií nebo ideologií komunismu. Ano, v podstatě ten můj velký věm, jak jste se ptal, byl, že my sledujeme velmi postižené, handicapované lidi, fyzicky, mentálně či kombinovaně, a oni jsou absolutně zdravé lidské bytosti, zatímco ta druhá strana, která je zdánlivě zdravá, tedy chodí a myslí v těch intencích, kterým říkáme, jsou vlastně úplně nemocní. Takhle já jsem ten kontrast vlastně viděla. Že to zdraví je někde úplně jinde té bytosti. Pro mě bylo zásadní, jako úplně jako tam, já jsem tam v tom Sirotčinci, při tom bude natáčení, vůbec nebyl, protože ty jeptišky se bály. V tom roce 2017. V roce 2017. Oni prostě měli obrovský strach, že nechtěli tam dvoumetrového, jako nebo téměř dvoumetrového Evropana. Tak jsem tam poslal čínský miništáb. To byla produkční, vynikající produkční a kameraman, výborný kameraman. A ta produkční, ta taky spolupracovala s řadou
společnosti zahraničních předtím, ať už teda jako pracovala třeba s Arte, což je německo-francouzský program, projekt, National Geographic, Discovery Channel, ale i BBC, CNN a jiné jako zpravodajské organizace. A to bylo jako, my jsme všichni trošku cynici jako novináři. Jo? A ona byla taková, já bych řekl, jako fakt odstřílená produční. Vlezli do toho sirotince, strávili tam 11 dní a natáčeli v tom roce 2017. A ona vyšla a byla úplně jak opařená. Ona prostě byla jak nějakou někde, to byla, je to ateistka a říkala, ona se na mě podívala a já tu její větu potom používám v tom filmu, ona se na mě podívala a říkala, oni jsou šťastnější než jsme my. Oni jsou opravdu šťastnější než prostě my s našima hodičkama za prostě za platy, za dovolenými, za auty, za byty. A mi to strašně otevřelo oči. A potom, když jsem viděl ty překlady a když jsem prostě viděl ty natočené materiály, tak mi došlo přesně, o čem mluví. Vy jste mluvil o těch svých kolezích, kteří potom točili v roce 2017, jako ten čínský štáb a tak dále. A já jsem si všimla i s tím pojmenováním nebe, teď myslím s tím příjmením, pojmenování těch dětí bez jména, že i v titulcích jste to tuším použili u těch čínských spolupracovníků. Nepletu se, tam bylo tam to samé slovo. To je tak nebezpečné napsat, kdo to točil? Musí být maskování. Já mám obavy, že ano. Ono dneska prakticky, my jsme byli jedni z posledních, jako v roce 2017 ještě nezávislá produkce filmová byla v Číně možná. Oni to ale koncem roku 2017, my jsme tam byli v únoru. 2017, konec ledna, začátek února. A oni, čínská komunistická vláda, potom koncem roku zakázala veškerou nezávislou produkci. Všechno musí být děláno přes stát, přes státní společnosti. A vůbec jako novináři, nezávislí novináři jsou nesmírně ohroženi a jako druh teďka v Číně. Čína kdysi měla naprosto fenomenální investigativní novináře, nesmírně odvážné lidi. A pak je ale začala už prostě počátkem 21. století jako trestat a ty šroby se utahovaly a pak přišel jako Xi Jinping, prezident současný, který je ten nejmocnější a nejbezohlednější prakticky čínský diktátor od Mao Tse-tunga. A ten to úplně jako, tam se trestají nejenom prostě ti novináři, ale třeba lidi, co s nimi hovoří. Když děláte rozhovor s nějakými experty, všichni se bojí hovořit právě, takže já si myslím osobně, že dneska by ten film ani na to možno natočit nebylo. A já jsem tam nechtěl ty lidi dávat, abych prostě neupozornil, že tohle toto udělali, protože oni se tím jako Číňani, jako kdyby se to rozdělili za 10 let, oni můžou poslat na 5 let do vězení a vůbec nic neuděláme. A já prostě tohle z toho mám obrovský strach. Aby jim se to nestalo. Aby se jim to nestalo. Jak moc je nebezpečné pro vás osobně natočit takový dokument? Je člověk hájený, když už potom není v jejich dosahu? Já myslím, že ano. Jako já si myslím, že oni si toho určitě všimli, toho filmu. Co s tím udělají, nevím. Já bych tam v žádném případě už nejel. Pokud teda tam bude současná vláda nebo současný politický systém, což mě mrzí, protože jako takhle. Já jsem si to určitě užil víc než dost, ale mám tam řadu jako výborných přátel. Strašně se mi stýská po jídle čínském. Tady prostě a to je asi jiný, než tady jít do Číny, naprosto, že? To je úplně naprosto. A jako nejblíž se třeba tomu přiblížilo, já nevím, jako v Chinatownu v New Yorku nebo v Londýně, ale ani tam to není prostě to ono pravé. A umíte si to uvařit, Tomáši? Promiň, taková něco vsuvka, umím, jestli... Něco umím. Aha. Něco umím, jako těžko se hledají ingredience kolikrát, ale já to prostě sbírám, třeba jako moje žena nebo přítelkyně žije v Holandsku, Lucie, a tam mají vynikající, jako lepší obchody s orientálním potravinami, zbožím, než tady, takže já si odtamtud vozím ingredience. Učím se to, ale jako neumím všechno. Jako navíc jako ta čínská kuchyně je tak bohatá. Já jsem 7 let v té Číně, prostě po 7 letech jsem prostě pořád nacházel nové pokrmy, které jsem v životě jako předtím nejedl. A to jich prostě byly možná tisíce za ty roky. Jako to je nesmírně bohatá kuchyně. Navíc jako se tam v roce 2009 se mi v Pekingu narodila dcera. A já bych ji tam někdy jako vzal jako Do rodného města, jo, ale já prostě mi bylo jako oni mají jako co ten Xi Jinping je prostě opravdu jako naprosto bez, jako naprosto jako je to člověk, mi bylo řečeno, že prostě za tu svoji kritiku komunistické strany, ať už v tisku, nebo třeba v tomhle filmu, nebo i kdekoliv jinde, že prostě podle čínských zákonů, které mají teďka, mají ten bezpečnostní zákon, že může být zatčen třeba i kdybych přestupoval v Hongkongu, jako kdybych letěl na Filipíny, jo. Takže já se prostě budu v Číně za nějakou dobu vyhývat. Navíc si myslím, že by nedostal víza. Takže do Číny
kina já se jen tak teďka už nepodívám. Když vy jste byl na velké pozici CNN, byl jste hodně Amerika, Německo, byl jste hodně ve světě jako na této straně. Pak vám na 7 let přišla do života Čína. Tak nebo takhle, zeptám se. No. Dá se říci, že šach šela fám je důvod, proč jste šel do Číny? Ano, já o tom hovořím, to byla prostě, já jsem tam šel kvůli ženě, já jsem prostě v roce 2006 mi bylo 43 let, já jsem strašně chtěl mít rodinu. Já jsem prostě viděl jako spoustu kolegů v CNN, kteří tomu CNN obětovali celý život, měli řadu různých ocenění, nejenom Emmy, ale další světové ceny. Kterou máte vy jenom, musím říct. Aby to zaznělo. A nakonec prostě jako stejně jako v 50, v 60 byli nějakým způsobem odejti. Za celý ten svůj život propásli prakticky vyrůstání svých dětí, matury svých dětí, narozeniny, Vánoce. Já jsem dělal to samý. Já jsem prostě byl několik Vánoc jsem strávil v válečných zónách, silvestry, rodinné pohřby, rodinné svatby. A já jsem říkal, chci takhle skončit. Nakonec vás bude co pár zaprašených cen a nějaká hromada fotek. Tak jsem prostě si rozhodl, ale jako bylo to úplně na palici, já o tom píšu ve své knize, jako já jsem prostě udělal strašnou spoustu velice špatných a rychlých rozhodnutí, unáhlených v tom roce 2005-2006. Skončil jsem v Číně, s tou ženou jsem se před 4 lety velmi blbě rozvedl. Ona tam šla pracovně. My jsme se seznámili v Německu, ona mi už ten první den řekla, že prostě odchází za pár měsíců do Číny, že tam ale půjde na rok, tak já jsem si říkal, rok to půjde vydržet. Pak ale mi oznámila, že tam zůstává, protože jí nabídla, ona je Švýcarka, nabídla jí švýcarská televize plný úvazek. A já jsem si říkal, tak jako co mám, co budu prostě jako ta práce v CNN mi hrozně bavila, jo. Bylo to Hezká, nádherná pozice, pro kterou jsem strašně dřel, abych se do ní dostal. Jako jezdil jsem po světě, posílali mě na ty největší příběhy z té doby. A fakt jsem byl jako nesmírně spokojený. Ale na druhé straně jsem si říkal, já chci jako ještě něco jiného. Já jsem prakticky žil v hotelích. Já jsem 8-9 měsíců ročně byl na cestách. Já jsem prostě znal, jako, žil jsem mezi letišti a hotelem prakticky pořád, jo. A člověk, když takhle cestuje, já jsem se sice dostal do míst, do kterých bych se v životě nedostal jako turista, ale jako já jsem na ten turismus tam moc času neměl. Jo. Já jsem se občas snažil urvat půl den někde se na něco podívat, ale tam jako, já si pamatuju, když jsem třeba přijel prakticky po druhé do Prahy jako zpravodaj CNN, dobyly záplavy, ty obrovské, myslím, 2002. Tak já jsem přímo z letiště, já jsem jel na naší pozici živého vstupu, která byla před hotelem Intercontinental na břehu Vltavy. A prostě jeli jsme 72 hodin, jako v kuse jsem jel, jako já jsem bez spánku. A čili jako nebyl čas jako ani vidět známé, nebyl čas ani prostě zajít na pivo, jako, ale bavilo mě to. Ale já jsem si říkal, že chci zkusit něco jiného, že chci jako trošku možná více rodinného života a takhle. A ten jsem tady chvíli měl, pokud vím, dvě děti se vám tam narodily. A děti se narodily, ale ten se neměl vůbec, protože ta Čína, jako to opravdu, jako to je, jako plánovací život rodiny v Číně je úplně nesmysl. To je fakt jako naprosto, to si zasloužím jako fakt jako svěrací kazajku za tuhle chybu. A navíc jako tam bylo daleko víc práce, než jsem kdy měl. Jednak ta práce byla daleko těžší prostě. A navíc já jsem nastoupil do České televize, dal jsem výpověď v CNN, ale pár měsíců, mě se potom CNN začalo okamžitě strašně stýskat, jako je to skvělá parta lidí. Tak já jsem se s nima domluvil a zhruba po 7 měsících po tom mém odchodu mi nabídli smlouvu na částečný úvazek a já jsem ji přijal. A do toho jsem ještě točil pro svoji bývalou ženu pro švýcarskou televizi, čili já jsem měl v podstatě 3 úvazky, jako jeden plný a 2 částečný. Bývalou ženu, ale v tu chvíli aktuální ženu. V tehdejší v roce 2007, 2008, 2009. Pro ní, tam pracovala jste, pro ní dělala ještě. Ano, protože ano. Takže té práce bylo strašně moc, ale ono v té Číně stejně není co jiného dělat, jako tam nejsou koncerty, jako tady třeba město, jako je Opava, nebo já nevím, co má, jako daleko kulturnější roční program, než celý Peking a Šanghaj dohromady. Takže to je taková pro mě obtížná otázka, protože já prostě, ano, já jsem odešel kvůli ženy, ale to je prostě jeden z takových těch
pochyb, s kterou já zřejmě umřu, jestli prostě tohle nebyla nejhorší chyba z mého dospělého života, prostě odejít se CNN a odejít prostě z té skvělé pozice a odejít hlavně jako Berlín je nádherné město, nesmírně kulturní město prostě a odejít do toho pekinského jako zasmugovaného pekla. Dobře, tak to víte a můžete posoudit pouze vy, ale já viděla váš dokument a minimálně to teda jako stojí za to vidět, ale chápu, že to asi nevyváží těch 7 let, ale aspoň tohle vám tak říkám na utěšenou, že to by možná nebylo. Možná, že ano, jako já z té Číny vytěžím 3 věci a to je ten dokument a píšu knihu, za které nakonec budou 2 knihy. To vím a to si řekneme za chviličku s Tomášem Etzlerem na dvojice. Já vím, že to je původně 1 kniha, ale tak dlouhá, že jste ji musel takzvaně rozstřihnout na půlku, je to tak? O mých knihách to ještě nejsou, ale ta jedna už je jako prakticky jako hotová. Já jsem chtěl napsat jakési prostě knihu jako o Číně, ale jako ne o Číně, protože já nejsem expert na Čínu. Já jsem tam žil 7 let a pracoval jsem jako novinář. Čili na co jste expert v té Číně? Na pocit? Já nejsem expert v Číně vůbec na nic. Jako já jsem expert jako na jednu věc nebo expert. Já si myslím, že jestli něco umím, tak já umím vykládat příběhy. Jako najít ty příběhy a pak je nějakým způsobem, ať už jako vizuálně, teda zejména vizuálně říci. Jako. A teď jsem se to poprvé v životě pokusil, jako v té své prvotině, která má jako ještě větší zpoždění než ten film. Jako tam měla vyjít, jako co se týče mé smlouvy s Vyšehradem, tam má zpoždění už přes 2 roky a co se týče, jako já jsem na tu knihu taky pomohl si jako na Heditu, ta to už má zpoždění téměř rok, takže... Ale bude, teď právě říkáme bude, ta kniha je hotová, bude vycházet, teďka se řeší jako datum vydání, to bude konec srpna nebo začátek září, no ale já jsem hlavně v lednu měl prostě diskusku zase se svým nakladatelem a říkal jsem já jim se zatím líbí, klepu na dřevo úplně všechno, co jsem napsal. A jako mojí první čtenářkou je právě ta Lucie, ta moje žena, kterou jsem zmínil a ona je nesmírně přísný, ona čte, ona to je takový knihomol a ona je to mojí první čtenářkou a je jakýmsi mým prvním editorem, jo, a je tvrdým editorem a dobrým, ale jako ona, když mi vracela, když já jsem jí to dával přečíst, ona mi potom vracela papíry popsané tuškou jako svých poznámek, tak já jsem se napřed jako úplně rozčílil, jsem říkal, že co si jako co, ale pak jsem to četl a ona má pravdu jako takže no a takhle, všechny to ale baví číst a já jsem těm nakladatelům v lednu říkal, ale to bude jako jestli to bude tímto tempem, tak já prostě se dostanu nebo tím já bych řekl, co potřebuju říct, co chci říct, to bude mít 800 až 1000 stran a oni úplně zesinali v té redakci tenkrát a pak jsme se dovolili teda, že to rozdělíme do 2 knížek takhle, to je knížka, jako má to silné autobiografické, jako to je v podstatě příběh novináře v Číně. Ale takže to nejsou ucelené nebo uzavřené kapitoly příběhu, ale v podstatě jsou. Jste vy, jako, jo? Jsou. Ale má to nějakou linku toho novináře tedy? Ano, a to jste vlastně ano, má to linku, je to jakási silně autobiografická kniha popisující život zahraničního novináře v Číně. Takže můžeme v tom tu paralelu hledat, když budeme mít z vás toho nějaký pocit, jste to vlastně vy. Podstatně. No ne, já tam mluvím v první osobě, Tomáš Jester, samozřejmě, já tam jmenuju prostě ano. Zase hodně svých kolegů čínských nemenuju, protože mám o ně strach, ale prostě jmenuju tam jako své kolegy z České televize, jejich pravými jmény a takhle své kolegy ze CNN. Takže skoro zase dokumentární v podstatě. Naprosto dokumentární, to je publicistika, to není román, ale takhle. Já jsem na tím, jak říkám, já nejsem sinolog, já jsem prostě nestudoval historii Číny, já nestuduji prostě nuance jako čínské, já jsem ale za spoustu zažil, já jsem mluvil s tisíce lidma, procestoval čínský venkov, jako podle mě víc než všichni čínští i čeští synologové dohromady. Omluvil jsem, strašně jsem tam toho zažil a já si, když jsme dávali tu knihu dohromady, vždycky jsem si uvědomoval, že nikdo nebude zajímat, co se dělo v Číně před 10 lety, před 12, 15 lety. Já to používám prostě ty velké události pouze jako si kulisu a popisuju ty denodenní příběhy, jako, ať už jako ze svého života, anebo z těch příběhy těch lidí, které jsem potkal, které jsou nesmírně silné. Takže teď jsem prozradil, o čem to nebylo takhle, já tu knihu vidím. To jste neprozradil, protože my ty příběhy neznáme a budeme si je moc ve vaší knize přečíst. Ještě než pustím písničku, řekněte mi název té knihy, už jí máme. Víte co, to,
ano, máme takhle, ta kniha se bude celkově jmenovat, se jmenuje Novinářem v Číně. Mně se to moc nelíbí, ale to je takové na něčem, co se zhodl. To se původně mělo jmenovat jinak. To se nějak... takhle, ne, to se jmenuje Novinářem v Číně. A první díl se bude jmenovat Novinářem v Číně, podtitul Co jsem to pro Boha udělal. Druhý díl Novinářem v Číně, pravděpodobně podtitul Posttraumatický syndrom. Už jsem tam na 90%, ještě uvažuji, jestli mě nenapadne něco jiného, ale takže to jsou, tak se budou jmenovat ty dva díly. Za mě dobrý, jako za budoucího čtenáře. Tomáš Etzler, Dnes na dvojce. Na probrání celého posttraumatického syndromu Tomáše Etzla, když se z Číny vrátil, na to už teď čas nemáme, ale přece jenom, když jste sem přijel, díval jste se najednou trošku jinak na svět? Nebo na Čechy, nebo na sebe, na svůj život, na cokoliv? Bylo něco zásadně jinak po tom návratu? Po tom návratu z Číny bylo zásadně jinak mnoho věcí. Já jsem třeba si dal strašnou spoustu fotek oblohy. Nebe, a jsme u toho. Oblohy, ano, nebe, protože jako v té Číně toho nebe člověk moc nevidí kvůli smogu. Já jsem, takhle, já jsem v Praze nikdy nežil. Já jsem odjížděl v 91. roce přímo se Ostravy do Spojených států. A já jsem prostě asi do dneška připadám jak na virtuální dovolené. Jo. Prostě já stále dost cestuju a já tu Prahu stále objevuju tady jako... A hezká, že jo? Je nádherná ta Praha, ale všechno, Česká republika, já jsem cestoval kdysi během komunistů, já jsem po České republice moc necestoval, nebo cestoval hodně, ale jenom po skalách. Ale já teďka prostě jezdím třeba s besedama a objevuju města, která jsem v životě předtím neznal. Prostě to je, my jsme nádherná země. Akorát to tady vedou špatní lidé. Ale takže já jsem úplně nadšený, ale byl jsem vyděšený z toho. Já jsem totiž netušil, že se ještě někdy vrátím do České republiky. Já jsem prostě si myslel, že se budu vracet až někdy skončím v Síně, že se vrátím do Spojených států, kde to taky miluju. Zejména já jsem žil 7 let v Denveru a ten naprosto miluju stát Colorado. A takže já jsem tady prostě se usídlil na Vinohradech v Americké ulici z hodou okolností. Jak jinak? Jak máš jinak? To byla úplně úžasná náhoda a úžasná jako náhoda. A já jsem prakticky napřed se v podstatě zabarikadoval do takových 3-4 městských bloků, kde já jsem měl všechno, co potřebuju. A já jsem se, jak mě děsilo to, nebo děsilo mě, jako, že slyším češtinu na ulicích. Jo. Já jsem prostě chodil do hospod, kde se mluvilo anglicky, abych tam měl nějaký přechod, jo. Aby to prostě nebyl takový náraz. A pak jsem začal teda jezdit dál, pak jsem si odvážil až na Nové Město a pak na Staré Město a na stranu. A dneska už prostě lítám po celý Praze. Jako a jsem rád, že jsem tady, ale ten přechod prostě, já jsem se chtěl z Hongkongu, nebyl nejlepší pro mě, mentálně. Vlastně taková asi poslední otázka, Tomáši. Amerika, Evropa, Berlín, například mimo jiné Čína, takové veliké, vlastně celý svět vlastně se tím způsobem nějak obejmul. V čem jsou lidé všude na světě naopak stejní? Umíme to říct? Já věřím, že většina lidí je stejná v tom, já prostě všichni lidé na světě milují. Všichni lidé na světě mají strach o své blízké. Nějakým způsobem. Všichni lidé na světě chtějí dobré pro své děti a všichni lidé na světě chtějí jako se mít dobře a strašná spousta lidí na světě chce pomáhat jiným, aby se měli také dobře. Mě baví i na těch Číňanech a prostě na těch svých přátelích. Oni jako dlouhou dobu jako v Číně se hodně mluví o ztrátě tváře, když prostě přiznáte nějakou slabost nebo když hovoříte o svých problémech, ale já prostě, jak když oni jako se potom mi začnou věřit, tak já jsem jako zjistil, my jsme opravdu stejní. My máme stejné touhy, stejné obavy, stejné strachy. Když oni sundají tu fasádu, tak jsou to stejní lidé jako my, akorát, jak jsem tady říkal, bohužel jako hodně z nich jako jsou deformovaní tou, mě Číňanů v podstatě líto, jako, že musí žít jako pod vládou, jako žijí. Tomáši, moc vám děkuji, že jste byl naším hostem. Děkuji za váš dokument a doufám, že bude mít takový dopad jako na mě. Bylo mi ctí a já vám děkuji za pozvání. Děkuji. Pan Tomáš Etzler, novinář, byl naším hostem na dvojce. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.